Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude ze hry Among Us. Budu to hrát s lidma z Discordu. Kdo tohle tu hru nezná, tak jde vlastně o to, že je 10 hráčů na nějaký vesmírný lodi a z toho dva jsou vrazy. No, ty vrazy mají za úkol to zabít těch 8 hráčů zbývajících, dřív, než oni si splní ty úkoly, jaký mají. No, jsou tam různý úkoly, musíte plnit, to všechno v tom videu uvidíte. Uvidíme, jestli dneska budeme hrát teda za vraha, nebo takzvaně za impostra, nebo za normálního toho hráče. Impostři, když vlastně zabijou 6 hráčů, tak vyhrajou. A v průběhu té hry, vlastně když impostr někoho zabije, tak se tam objeví ta mrtvolka na zemi. A ostatní hráči nebo jakýkoliv hráč, když přijde, může i impostr, to je kolikrát taková taktika, nahlásí tu mrtvolu a probíhá taková diskuze, kde se diskutuje, kdo kde byl, co dělal, kdo koho viděl, a ty ostatní hráči se domluvou na tom, koho vyhodí z té lodi. Je to docela sranda, takže si užijte video. Tak jdeme na to. Jo, někdo tady chce nachytávat. OK. Až na to, že se dá nachytávat na mnou kdastíhu. A ještě lehce. Ju. Přiběhl jsem do elektriky a Lemon, Mr. Lemon, tam zabil. Já? Kdo tam zabil, jo? Naruto. Vzadu viděl jsem, jak vystříkla krev za tou skříňkou, šel jsem se podívat, dostal si u toho ty. No tak, je, protože já jsem tam přiběhl, tak jsem to reportnul, ne? Já jsem v té elektrice taky a myslím si, že když Mr. Lemon viděl, že jsem tam taky, tak by nebyl takový debil, aby ho tam pod světlama zabil. Ale to nevím, já jenom říkám, co jsem viděl, takže... Andrejko, nejsi druhá? I když, počkej, ne, to je blbost, protože... Lemone, teď mě to vlastně nesedí, protože ty jsi šel dělat download a já jsem udělala jenom kolečka a všechny jsem je trefila na poprvé a proč jsi teda šel dolů z toho downloadu? Já jsem tam šel, dolů. No a proč, když jsi si měl rozdělaný download? No, protože jsem viděl jenom trošku přes Vision, jak tam vystříkla krev. Já nevím, jestli je to bug nebo něco. Ale Naruto stál u světel, Naruto stál u světel, on čekal, až zasnou světla. Já nevím, já jsem prostě přiběhl a už tam ležela mrtvola. A u toho stál ten Lemon. Já jsem u toho nestal, já jsem byl u skřínky. No tak vím, co jsem viděl, ne? A teď u skřínky byl i Naruto, ne? Určitě. Když jsem zabíhal... Ne, u skřínky na světla, ale tož, jak máš jakoby stranu skřínky, takovou tu chodbičku. Nebo prostě, no, myslí úplně napravo, myslí úplně napravo, no. No já mám, no. Jasno. No, pro mě teda se zelený, bílý, kde byl zbytek, viděla jsem 3 v navigačce. Já jsem viděl 4 v elektrice. To byste vidělo na Parzivala fialovýho, žabičku černou a myslím, že ještě bubáček hnědej v navigačce. Bubáčka jsem teďko potkal v adminu. Moment, jestli jsi viděl 4 v elektrici, tak tam musel být ještě někdo. No, jsem tam já. S Parzivalem jsem běžela na shieldy směrem. Počkej. 4 v elektrice, to vychází. Naruto mrtvý, Iriser, Lemon a ty. Jo, sorry. Bubáček, Parzival, Žabka v navigaci, nebo na pravé straně. Kdo říkal Farmenu? Já s Bubáčkem. Jo, máš kulínek, je to pravda. Kulínku, jo, to je myška, ty jsi byla tam musel být tak moc, ty vole. Já jsem byla teďka z mostu v navigačce teďka. A žabička s někým šla jako s Parzivalem. V tu dobu. No, no a i... Nevím. Ten zelený, kde jsi byl předtím, před tou elektrikou? Běžel jsem z reaktoru. Vlastně a spodem, znamená, do elektriky. Doprava? Cože? No, ne, spodem, ne, před ten Love Engine, nebo co to tam je. Jako, já nevím, já věřím jako celkem Racer, Racerovi. Já nevím, že to já ne, tak nemůžeme věřit ani jednomu, ale řeknu jo, to. Ale dáme skip, asi ne.
Je vlastně, ale jestli jeden z nich impouš, tak to totálně na intilu, jako to říkám rovnou. No já to nejsem. Tak si ho hlídejte. Podle mě tam chtěli dát double kill. Ale druhý to nestih. To je taky možnost, ale... No. Neříkej mi, že by takhle někdo blbě zabil. Jo, jo, povedlo se, vole. Bože, by měl tak... Do prdele! Světle zelenej, světle zelenej, teďka přede mnou kuchlo. Mostíka. Viděla, viděla jsem, že tam byl. Jo, já jsem to říkal. Světla zelený, co? Do prdele, to žádná obrana. A to, že je to žádná obrana, ne? Tohle už asi ne, no, když sám řek a do prdele. Ty vole, já jsem neviděl toho druhýho, ne? Chudák tvůj druhý impostor. Kulínek právě, Kulínek běžel s modrem, no. Kde, ta mrtvola byla kde? Aspoň. Přímo dole ve storage u těch listů, já jsem si tam dělala task a on ho přede mnou kuchl a odbíhal se tam. Prdel. To chtěl hodit na tebe, ne? Bez tak. Tak to byl rychlej start, bez upozornění. To si jáš prdel, ne? Podruhý, ty vole. Andrejka mrtvá u Simon Says. Takže už asi všichni víte, kde jsem jí našel. Ano. Oliver, co to ináč... můžu očistit bubáčka. OK, jináč chci říct, že jsem si... Důvod, proč jsem šel teda na tu levou stranu, je kvůli skenu. A pak jsem si šel, že jdu dělat do reaktoru čísílka. A tam je žádná chudá Andrejka. Uděláme to vyřazovací metodou. Lemon byl na pravý straně, Piko Parno byl na pravý straně, taky na pravý straně. Hnědej taky. Hnědej tam byl taky na té pravý straně, Žabička tam byla taky. Já jsem tam byla taky. Ano, to vím, jsem viděl. Takže tam nebyl Parzival, Naruto, ty jsi byl kde? Elektrice, čekám na světla. Elektrice, Mosta. Weapon. Já jsem meteority. Jo, ano, jo, viděl jsem meteority, ano, to sedí. Jak jsem ho viděl meteority, bubaček? Ano, jakože... No, viděl, běžel jsem kolem jeho, asi ne. Jo. Ale já jsem my jsme je dělali zároveň. No, díti, jo, díti, jsem říkal Mario Lemon, že tam jsi tam byl taky, já jsem tě viděl. A takže budu... Racer. Já? Racer. Já jsem běžel přes storage do elektriky, ale ještě jsem tam ani nedoběh. A pak to nikdo nepovědět. No, ale Racer a Parzival byli jediný na levý straně. Naruto. A Naruto byl v elektrice, no. Můžu jenom otázky. A Racer taky. Co jsi dělal za otázky? Kdo? No ty, že když si to... No ještě nic. Já jsem běžel do elektriky, kdyby byly světla přes storage a ani jsem nedoběh a... Jak je? Počkej, a Naruto tam je a... A Naruto dostihl úplně v klidu. Ne, asi. To je divný, kámo. Já jsem z těch scan a ty si ještě neudělal ani jeden task. Já jsem udělal 3 tasky tuhle hru. Dobrá, některý jsou kratší, scan je zrovna docela dlouhej. Já mám 2 a jdu na 3. No, dobrý, v pohodě, dobrý, scan je dlouhej, beru, počítám. No dobře. Ale furt jsme každý aspoň něco stihli a on řekne, neudělal jsem nic. No neudělal, no, tak co, mám kecat, ty vole? Dobrý, nechám mu být se, jo? Dobré, tak... Ty si preferoval tu elektriku narovno. Ach jo. No mně tu chybí hlavní skip vote. Někteří už ví o koho jde. Kdo to chce nahradit? Já ne teda.
přijdeš, když tady mají žabičku? To není ono. Ona držkuje většinou. Prosím? Myslel jsem čeku, že když je zrovna impostor, tak potom držkuje. Takže já to poznám, kdy už je a kdy není. Unlucky pan Lemon. Jako, já bych řekl pravdu, jenom že vy mi ji stejně neuvěříte, takže voutněte mě. Cože, co za pravdu? Máš mě nepodávala mapa. Cože? Já hraju na telefonu a furt se mi dávala mapa. Aha, a viděl jsem toho někoho teda? Jako? A můžu se zeptat, kde je mrtvá? Mezi ulička Security Reaktor a Prowler, že jo? A žabička je podle mě mrtvá někde napravo. Protože já jsem si vlastně byl ten Oxygen, běžel jsem do útučka, udělal jsem si tam spojovačku. Běžel jsem jakoby nahoru přes weapony a žabička běžela dolů. Takže žabička je někde mrtvá mezi s tou navigačkou a shieldama. Podle mě, nejsem si jistý. Otázka dna, jenom rychle. Takže, kdo má kabely? Já. Já. Kabely. Já. Lemon. Já. Kulínek. A Bubáček. O co se teď jednalo, já jsem si čet tak trochu a admin čet. Kabely, kdo dělá? Jestli třeba nemáte někdo z vás jako kartičku třeba? Ne, kabely, máš mu drátky. Aha. A nejhorší prázdka to může být. A poslední jsem dělal, prosím tě, v... Pojďte trošku řešit ten kill. Kdo viděl Lemona u toho těla? Já jsem ho viděl u toho těla a Naruto přicházel ze zdola. A Naruto přicházel ze zdola. Ne, já jdu to. Tak co? Jseš mýtlej. Užumaki! No co? Racer, ty jsi byl kde? Já jsem dělal, nevím co to bylo za místnost, ale dával jsem tam takový kód. 5-1-3 něco, pětimístný kód, nevím co to bylo. Nic jiného si nedělal? Jo, tak mám už hotový. Mám kanistr, dráty. Kdo další má kanistr? Počkej, dělal jsi třeba scan? Ne, to jsem ještě nedělal. Ani nevím, jestli je teda, ale nedělal. Zkumavky? Ne. Vepny? Čeho? Vepny. Jo, dobrá, takže máš. Nevím, co to je. To jo, a Simon Says? Simon Says, takový to v reaktoru, to opakování těch kostiček? Ne, tam jsem ještě nebyl. Ne, dobrá, tak jo. OK. Ale Narutovi to spadlo, musíme tím pádem voutit a... Říkám, že to je Eraser nebo Lemon. Jakože bych to byl podruhý za sebou, no? Tak, jo, to se stát může. To by bylo být vážně rare. Jak rare? Já jsem byl třeba i šestkrát. Takže to oba dva. No asi tak, ty jo. A je Parzival, můžu se zeptat, Kulínek byl s Parzivalem? Nebo byl jste někdo s někým teď? No já nevím, s kým jsem teď běhal, já jsem byl solo. Já taky pořádně ne. Asi já tak, no. Sama, ale... Já si myslím, potkal že jsem potkal tu žabičku tam, jak jsem dával ten kód, ale nevím, co to bylo za místnost teď. Jo, to tam bylo, no, fotíčku, tam byla žabička Eraser, protože jsem tam potom já a ještě někdo.
Říkáte jako černýho, jo? Ne, no, pojďte ale toho spíš Erasera, Ty vole, a čím teďka to byl Lemon jenom? No já to nebyl, vole. To může říct každý. Kurva! Že ne? Kurva. Co se dozvíme? Já hnedka. Pojďme vyhodit Lemona. Jojo, vyhoď toho. Ne? Takhle. Myslíš? A nebo jsi to ty? Prvně jsem si dodělal svůj poslední task a to bylo vysypání vání listí. Já mám ještě to. Já mám poslední task Dovern, ten, to stahování v elektrice a vydáte MRT. Já mám otázku na Lemona. Ty do té elektriky chodíš každý kolo a to tam máš ještě furt stahování, když už jsem tě viděl stát v adminu u uploadu. Já jsem nikoho nepotkal, takže vůbec nevím. Já jsem to dal tu emergenci, aby když tak, kdyby to tady nebyl někdo jiný, tak by mohli dát, že jo. A nebo jsem tam viděl jinou paru, ty vole. Dobře, vyhodil Lemona. Já budu neutral. Tak to je hustý. Se na někdo nic neříká. Jo, vůbec je to pusté. Už to jde. Už to pustili. Jo, už jsem slyšel. To je pomagal. Znám to. Naru, to co je? Co je? Naru, to ovládej se. Tak jdeme dál. Super. Dormino, počkej. Dormino. A proč mi to? Mám říct, že máme držet místa co jakým. Nebo co? Aha. A že kurva. Ty si děláš prdel, ne? Ty vole! Ty tady ten task nesnáším, ty vole. Co si děláš, kozy, ne? No, ty vole. Červený se přede mnou ventnul a zabil bílýho před mnou v sekuritce, jo? Souhlasím, stál jsem za sekuritkama a Kulínek se stála u dveří. Tak kdo to byl? Červený. Červený. Jo. Ok. Ok. Červený. Jaká... Samozřejmě já bych poutil Kulínka. Jo, jasně, ona stála u dveří. Ona se otevřela a zavřela ventil. To měl být samozřejmě double kill, jenom že to nevyšlo. Cože? Kámo, to ti nevyšlo. Pápa! Sorry, můj impostře. Já mám tušení, kdo je druhý. Že mi kdo nekuchne teď. Jsi to potichu. Tak, roletričky. No.
elektrice. Tyve, to bude určitě ta žabička, ty vole, 100%. To jako vážně, ty vole, jsme skoro hotovou ty kosky, ty vole. Žabička zabila myšku. To jako vážně? No. To si děláš srandu, Mosto? Dobrá, můžu teď já, jako kameraman. Ještě než tam Mosta šel, tak vystříkla krev a žabička tam běhla za Queenkem, čili za myškou. Takže promiň, žabičko, tohle ti asi nevyjde. To se divím, žabičko, že jsi mě nezabila už. Se divím. Koho teda? Žabičku? No, já vím, že jsi žabička. Na mě měl pech, ale víš, to sama dělat nebudu. Ještě. No, tak to bylo rychlý. Bože. To byla prostě tvoje zkratka. Teď jsme to zapli. Nevadí, já počkám. Ale místo máme. Dobré. Já jsem věděl, že máme chvíli počkat. Jo, no, však to je. Já jsem věděl, proč. No dělej, ty vole. Super. Ty vole. Storage, co mi chybí, dojdem si do adminu. Ty vole, zase ta karta, ty vole, pošána. Oši, ty vole. Musím si rešit do... Super. Co mi chybí ještě? Veletrika mi chybí? V elektrice. Hele, Piko, viděl jsi Ventu? Já jsem ji viděl. Z adminu. Neviděl jsem Ventu. No takže ale musí buď je ve Ventě, nebo je v Medbay za to, kde je? Musí být ve Ventě. Já to nechápu, protože jsem viděla... Jak kdyby 3 a 3. 3 sekuritka, 3 elektrika, ale jenom tu probliklo v elektrice. A teď tam... A nebo jsem viděla 2 sekuritka, já nevím. Sekuritce jsme 3. Já můžu se zeptat, ale Piko přiběhl před chvílí, můžu se zeptat, kde byl? Před chvílí? No tam je dlouho, celkem. Moment. Ale ten světle zelený přibíhal teďkon z levé strany k tomu tělu. To tělo je na pravé straně utázku a on k němu přiběhl z pravé strany. No já nahodil světla, viděl jsem si udělat úkol, co mám nahoře. A viděl jsem tělo, tak jsem ho hned čel reportnout, ještě tam mám jeden task. Kde na těch kamerách? Hele, Bubáček koukal skoro celou dobu na kamery. Je tam Piko a Žabička. Ano. Tam tu přijde Fulko odešel. Piko, Žabička, Bubáček. Možná z elektriky směr Laurenti. A Mosta tam byl před chvílí taky v té sekuritce. V tom elektrikalu potom se robí dva killeři. Kde Queenek? A nebo byl někdo ve Venture? Já jsem u sekuritky teďka.
Já jsem teďka přiběhla k sekuritce, já jsem byla na admin panelu, teď nevím, někdo tam byl se mnou na té admince. Zhasli se světla, tak jsem běžela, jenže na světla běžel už Eraser, nebo jak se to čte, tak jsem tam. A jak víš, že jsem běžela na světla? Jsem já jsem tě vůbec protože neviděla. Protože jsem byla hned za tebou. Aha. Já jsem byla hned za tebou. A já jsem viděla, jak... že jsi zabočil k té elektrice, tak jsem běžela dál k tomu. Počkej, takže my jsme byli... tam někoho, nevím koho. Aha, což je zda, jediný, kdo nám zbývá, jakoby ještě mimo těhle dvou je Andrea, že jo? Já jsem byla na panelu, já jsem to viděla. Jo, dobrý, dobrý. No, takže to je kulínek Eresersas, ne? To já to nejsem. Že by ten světla zelený ho tam zabil a pobíhal kolem toho a nahlásil to až pak, to se mě zase nezdá, ale... A jak jsem ho komu teda zabíjí, když mi viděla, že zabíjám do té letriky teprve? Ne, tak jako přijde mi to, protože je zbytek. Percival, já si s tebou chtěl zahrát, ty hnedka takhle umřeš prostě. Já nevím, já bych se nechal jak Kulínkovi, tak i Rejstra. Jako já bych si dával pozor na Kulínka, no, a na Rejstra přesně, ale no. Jestli Kulínek viděl zabíhat Rejstra do té elektriky, tak mi přijde víc as teda Kulínek, jako můj osobní názor. Mně to přijde normální, když jsem byla hned za ním, tak jsem ho viděla prostě, že neběžel rovně, ale že najednou zmizel, tak mi bylo jasný, že šel do té elektriky na as. Počkej, a ty jsi byla hned za mnou? Já jsem byla hned za tebou. No protože já tě neviděl, víš, a byly vyplý světla. No právě, no. No však já vím, že byly vyplý světla. No tak tohle může říct i Pouštr. A pak jsi mi zmizel. Nechci nikoho bránit, ale prostě je to mezi váma dvou, no. Tak skip. Ok. Vy jste se zabil sám. Myslím, že to teď nezabil. Ty já to nejsem muži. Co dělá ty? Tak self-kill je taky možnost. Tak co mám teď? Medbay, tak jdem do medbay. Takže bubáček to není. To já budu řeknout otázky o to viděl, jestli tak to vypadá. Tyhle se světla, vole, já tam nejdu. Super. Najdeme bubáčka. No, řekněme otázky o to viděl, vole. To je ten bubáček. Furt budem běhat za bubáčkem. Tak to vím, 100% to nebude, že jo? Že jsi dělal scan, udělal va.
Jo, jasný, to je on. Protože si dělal scan, takže ten to určitě nebude. Počkej mi, počkej na mě, třískám. Počkej na mě. Já to nebudu nazvat ty světla, mě tam někdo kuchne určitě, ty vole. Huf. OK, tak. Tak mně se to seklo teďka, jo? Takže ale Bubáček učit. To není stoprocentně, protože ten si dělal scan přede mnou. No to je jedno, kdo umřel. Cajky, komunikačky a já jsem měl na cajky o celou dobu čas, protože jsem mu potkávala zvláštně na místech, ale už to teda není mám. Na pravé straně jsem se na začátku pro ně pohybovala jenom já, cajky. Za to, kde je to tělo? Komunikačce. A u toho, Andriko, u té komunikačky jsem ho naposledy a já opouštěla, když on tam dělal. A mně to přišlo divný, protože jsem ho viděla v kafeterce dělat, on dělal asi listy a já jsem si myslela, že dělá download. Tak jsem se ho hned při routingu chtěla dělat, zeptat, proč dělá download, protože tak tam asi dělal listy. A komu chybí tásky ještě? Mně. Asi mě. Mně jeden. Já mám všechno hotový. Hele, jako... Já mám jako ses na kulínko, jo, furt stále. To máme všichni. Já chci jen říct, že jsem teďka celé kolo byla celou dobu s mostou, jo. A ještě k tomu na admin panel. To jsi nemohla zbejt celou dobu s mostou, no, když mosta běhal převážně se mnou. No na začátku jsem byla na kamerách, pak jsem už potkala u elektřiny mostu a pak už jsem byla celou dobu s mostou na admin panelu už potom. To je tak. Pravda, byli jste na admin panelu. 30, no, možná 45 jsem běhal se zeleným a pak zbytek asi tak 2 minuty jsem běžel s hnědou. Já běhal jenom s Bubáčkem, protože vím, že to nebude. Co ten děl v elektrice? Kulínek bylo sásné. To nějak... Andriko, prosím tě, všimla jsi... Andriko, všimla jsi, že za tebou lítal červený, že tě naháněl? Co? Počkej. Naháněl Andriku? Já jsem vůbec asi červenýho naháněl. To ti trošku nestíhá. Já jsem totiž... No, já jsem totiž už od kamer. Už od kamer si běžel. Andrejka za tebou, potom se, když se Andrejka odpojila od tebe hnedka, tak ty si začal běhat za ní někdo, až do adminky. Počkej, neplatí. Já jsem běhal 4, tak jsem všem. Já jsem koukal na penky tam, kde... Ale to asi nebylo. Tak jsem koukal kamerky. Ale já jsem hlavně vůbec sekurice nebyla. Ty jsi byla před sekuritkou, ty jsi byla u těch dveří zavřený. Já jsem šla na začátku. Já vím, že jsem tam byla 4 zavřený. Tam jsem viděla, jak se 4 skenují, potom jsem šla do Upper Engineu, za mnou běžela. Počkej, 4? 4 byly v Medbay jste byli. Světla zelený, mosta, zelený, černý a Kulínek. Bubáček, já mosta. Já jsem sken neměla, no teď to říkám, já jsem sken neměla, šla jsem do Upper Engineu, tam jsem měla elektriku, za mnou běžel Kulínek, nechtěla jsem tam s ním být a běžela jsem na pravou stranu, proběhla jsem si celou pravou stranu, kde jsem viděla Cajkyho několikrát. A to je všechno, já jsem u kamer nebyla. To je přijde celkem divný, protože nikdy jsem neslyšel, že by 4 lidi měli scan, ty vole. Oni asi neměli scan. Já ti to řeknu, jak to přesně bylo, jo. Mosták hlídalo mě, protože tam byl racer u mě. Já jsem si udělal scan, potom ho začal dělat racer, byl tam jako fakt jako dlouho, přišlo mi to divný. Ale my jsme tam s Mostou čekali, potom tam přiběhla Andrejka. My s Mostou jsme běželi doprava, Andrejka, nevím, ty jo, byste běželi s racerem potom za mnou taky, no. Hlavně to skipněte. To doděláme otázky. No, teďka nemůžeme, musíte počkat na mě, já nemůžu volit. Ne, on už je konec, my jsme to měli dlouhou propozici, takže pohoj. My si dlouho probídali. OK, takže já budu teďka momentálně dole asi ve storage, tam se mi to seklo, jo, tak mě tam najdete. Jeden task, no. 3, 2, 1, let's go. To píči. Kdo to byl? Tak já si myslím, že pro dnešní video to stačí. Trošku se nám to úplně nepovedlo. Příštím díle to bude určitě lepší.
Díky moc za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, mě tím podpoříte a nic vás to nestojí. Díky a čau.